Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a jak sami můžete vidět, opět se mi podařilo dosáhnout 15. úrovně a to znamená, že jsem úspěšně dokončil třetí epizodu frontové linie. Prostě třetí epizoda je úspěšně za mnou. Super! A teďka už se můžu chystat na cestu na Berlín, což bude velmi zajímavý PvE herní mod, který začíná už opravdu brzy. Ale my si v tomhle kratším videjku samozřejmě ukážeme nějaký ty odměny za 15. úroveň a něco málo si řekneme o té třetí epizodě, jak vlastně vypadala tak nějak jako z mýho pohledu a co si o ní myslím. Takže potvrdíme si to samozřejmě, jo, máme tady dostupné denní mise. Odměny jsou vlastně tak nějak jako stejný, dalo by se říct, jo, máme tady za 15. úroveň žeton, 350 tisíc kreditů, ale samozřejmě o dost víc kreditů jsme vydělali v průběhu toho hraní té frontovky, protože celkově frontovka je úplně výborná farma na kredity, doporučuji vyzkoušet s nějakýma těma prémiovýma osmičkama, pokud máte, pokud ne, tak si aktivujte nějaký z bonusových kódů, abyste měli třeba na pár bitev ty prémiové osmičky a vyzkoušejte, stojí to za to. K tomu 300 bonů, což je úplně super, 5 záloh na zkušenosti plus 50% na jednu hodinu, no tyhle ty plus 50% asi v blízké době úplně nevyužiju, ale tak zatím se mi tam sbírají, můžou se jednou hodit, no a nějaký ty žetonky bojových záloh, to znamená, abych si mohl vylepšit ještě pro tuhle tu třetí epizodu nějaký ty nálety na pátou úroveň a takové věci, které stejně ale moc nepoužívám, protože jak pravděpodobně už víte, tak já na frontové linii používám pouze nálet, k tomu rychlejší kepování a pouzbuzení. Nic jiného nepotřebuju, prostě to používám na všech tancích takhle, samozřejmě podle toho, kolik toho mají, že jo. Hlavně používám teda pouzbuzení, potom je toto kepování a nakonec jako takový luxus, jako takový bonus navíc, tam mám ten nálet. Jak můžete sami vidět, ukončil jsem třetí epizodu bitvou, kde jsem získal generála. Ale popravdě, celá ta třetí epizoda nebyla takový speedrun jako ta druhá epizoda. A jinak jo, odehrál jsem to včetně s Tamasem a s Viol, protože celkově frontová linie může být celkem ubíjející, prostě je to zdlouhavý odehrát tolik bitev a proto vám doporučuju hrát to včetně s vašima kamarádama, protože když hrajete s kamarádama, tak je to vždycky o dost zábavnější, no a jinak si nedokážu představit, že bych třeba sám hrál celou tu frontovku, celou tu třetí epizodu, jo, prostě radši si takhle zahraju s Tamasem, s Viol, ale i s dalšíma prostě, takže jako, jo, za mě je to takhle zábavnější. No a teďka tady se to pojďme otevřít a pojďme se podívat na to, jak to teda vlastně vypadá. První, druhou i třetí epizodu máme za sebou, to znamená, že už máme docela dost bodů. Jasně, tady máme denní mise, ale nás teďka bude zajímat něco trošku jinýho. Kalendář, jo. Tady to máme. První, druhá fáze je za náma a tady máme teda třetí fázi, kterou jsme odehráli za nějakých, kolik? 16 bitev? Máme tady 16 bitev, no tak to možná nakonec přeci jenom bylo celkem rychlý, že jo? A nějakých 1053 bodů tady máme. Tyhle 16 bitev to se mi nějak nezdá, mám pocit, že jsem jich odehrál trošku víc. Ale dobře, možná tady ten ukazatel malinka to blbne, anebo se možná pletu, nejsem si úplně jistý teďka. Každopádně byl to vlastně úplně epický speedrun, velmi rychle jsem tuhle tu epizodu dokončil. Na druhou stranu prostě ne vždycky jsem měl generála, protože jsem hodně hrál i na nějaký ty kredity, abychom získali nějaký kredity a mohli zase nakupovat nějaký další tanky do garáže. Důležitý teda je, že mám v tuhle tu chvíli všechny žetony, mám všech 9 žetonů. Jakmile jich budu mít 12, tak už si můžu vybrat nějaký první odměnový tank, což bude samozřejmě objekt 777-2, na který se hodně těším, ale víte, že já jdu po obou devítkových tancích, to znamená, že mě potom čekají i ocelový lovci. Ale ocelový lovce budu hrát opravdu jako s trošku větší radostí než frontovku, protože na ocelový lovce se maximálně těším, zatímco frontová linie dokáže být celkem ubíjící, jak už jsem říkal. Jak teda ta třetí epizoda vypadala? Trošku se na ní podepsalo to, že do prodeje se dostalo EBR-ko, to byl vlastně tak nějak jako jediný tank, který jsem pocítil trošku víc, to, že byla v prodeji IS-3A, to jsem se ani pořádně nevšiml, že by to nějak změnilo ty bitvy, trošku víc EBR-ek tam jezdí, což je v některých věcech nepříjemný, na druhou stranu, že by to nějak zásadně tuhle tu třetí epizodu ovlivnilo oproti té druhé nebo té první, se říct nedá, ten rozdíl není tak veliký, jo, to prostě, to co se stalo akorát to, že třeba jezdí o jedno EBR-ko víc. A to je všechno, jo. Prostě víc nepoznáte v té bitvě, jo. Místo, já nevím, předtím 6-7 EBR-ek, jich tam je 8. Jo, je to hodně, je to fakt hodně, ale na druhou stranu, ten rozdíl už není moc velký oproti tomu, jak vypadala ta minulá epizoda a jak to vlastně vypadalo teďka na té třetí epizodě. Co ale bylo velmi nepříjemné na třetí epizodě a co musím teda vytknout, je to, že celá třetí epizoda byla opět doprovázená takovýma technickýma potížema.
Jako frontová linie už se táhne fakt velmi dlouho, ale pořád prostě na ní nejsou vychytaný všechny ty technické problémy. Ať už to jsou spawny, které se trošku bugujou, a nebo třeba, že najednou se vypne hra. Jo, to se stává. Nehledě na to, jaké máte počítač, tak prostě z ničeho nic vám může hra vypnout a musíte ji zapnout znova. Což pokud se vám stane na konci bitvy, tak vám to nezapočítá žádný bod. Mně se to naštěstí nestalo, ale pár lidem, který znám, ano, což jako je fakt nepříjemný a jako co k tomu říct prostě, no, nějaký ty technické problémy. A tady u té třetí epizody zase to bylo trošku víc znát oproti té druhé epizodě. Nevím, jak je to možný, fakt jako nechápu, ale bohužel, takže jako menší technické potíže tam byly, který dokážou opravdu pořádně nazlobit. No a jinak to byla prostě frontovka, tahle ta třetí epizoda byla prostě stejná jako jakákoliv jiná. Jo, bylo tam teda trošičku víc EBRek, bylo tam víc technických problémů, ale jinak to bylo prostě stejný. Nic se výrazně nezměnilo, žádná nová mapa, žádný nový, já nevím, styly boje, žádný přesunutí kepu, nic nového v podstatě tam nebylo, jo. Takže prostě byla to úplně normální epizoda frontovky. Já jsem si na ní vydělal spousty kreditů a věřím tomu, že vy taky. Takže tohle byla teda třetí epizoda, můj názor na ní je takovej, že prostě... začíná to být malinko to ubíjející už ta frontovka, ale odjedu to do konce, jako... Aspoň, že tady není, že bychom měli nějakých 10 fází frontovky, ale jsou tady opravdu jenom 4 a potom už ocelový lovci, což je fajn, protože je mi jasný, že třeba už ta čtvrtá epizoda mě nebude tolik bavit, jo. Tahle třetí epizoda ještě celkem, jo, protože jsem hrál chatu s ostatníma, ale ta čtvrtá epizoda fakt jako nevím, myslím si, že tam mě moc bavit nebude. Takže tohle byl teda můj názor v rychlosti. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, že vám přišlo zajímavý. Můžete tady společně se mnou sledovat, jak se mi daří postupovat na frontové linii, ale zároveň i vy sami se pochlubte dole v komentářích, kolik máte žetonů, jestli jste už odehráli třetí epizodu a jestli se chystáte i na tu čtvrtou. Takže určitě mi to tam napište do komentářů. No a pokud se vám teda tohleto video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit velkým palcem nahoru, hoďte tam ten like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, jak jsem říkal, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, třeba u nějakého videa z velké cesty na Berlín. Zatím se mějte a zatím, čau!